Máte sny o roubence v Českém Švýcarsku, která splní všechny vaše sny o klidu, o pohodě, o relaxu? Je tady. Krásná, dřevěná roubenka. Je jako vystřižená z pohádky, jako když mávnete kouzelným proutkem, jenže tohle není žádná kulisa z pohádky. Ta je pravá. Nacházíme se v obci Všemily. Právě tady si princ z pyšné princezny měnil u ševce své oblečení. A upřímně, takovouhle kulisu by si dneska přál i Netflix. Ticho, pohoda, jen to šumění potoka, tady možná ve vás bude vyvolávat trošku rušivý dojem, ale jinak je to absolutní klid. Nyní se nacházíme v přízemí. Je tu velká obytná kuchyň a z těchto nádherných kachlových kamen na vás dýchne teplo domova. Po schodech se dostaneme do prvního patra, kde se nacházejí 3 ložnice. Když si ráno otevřete okno, nadýchnete se čerstvého vzduchu, budete mít opravdu pocit, že jste doma. Tady totiž zažijete tu opravdovou syrovou přírodu. Ráno pořádnou snídaní a pak sekerou naštípat dřevo na oheň. Pokud ale preferujete granolu místo klobásy, mača konvičku místo sekery, tak i pro vás má tato roubenka otevřenou náruč. Budete se tu cítit jako ve wellness hotelu. A když říkám wellness hotel, myslím opravdový wellness. Tahle krásná infrasauna tu čeká jenom na vás. A pokud budete mít chuť na dobrodružství, okolí vám nabídne víc než jen krásné výhledy. Ať už vyrazíte kterýmkoliv směrem, vždycky narazíte na krásu. Tohle místo má duši, příběh. A teď už čeká jenom na někoho, kdo napíše další kapitolu.